kněžna. Zde na tom požehnaném místě jsme se před 17 lety seznámili. Všechno je tu jako tenkrát, jen snad až na tohohle leoparda. Toho tehdejšího už asi dávno laskavá příroda vytrhla ze zvířecích okovů. No vidíš, drahá, pořád mluvím o laskavé přírodě, milosrdném osudu, dobrotivém Bohu. Vážíme a soudíme jiné, vytýkáme jim to a ono, ale jací jsme sami. Jsme krásná a požehnaná rodina. A já mám pořád pocit, že pro vás dělám strašně málo. Nesmí podat ani kapka alkoholu, jenom ten čaj. To je Potala. Palác Dalajlámy. Lhasa. Čte se to v ní jako v Bibli. Pán Bůh to zařídil dobře, když řekl člověku: pomni, že prach si a v prach se obrátíš. Takové krematorium je vlastně, milí přátelé, velmi bohumilá věc. Vždyť ono pomáhá Pánu Bohu tu přeměnu člověka v prach uspišovat.
Lidé však někdy namítají, že Kristus Pán nebyl také spálen, ale pohřben do země. No jo, milí přátelé, ale to je něco jiného. Já vždycky těm dobrým lidem říkám, spasitele balzamovali, ovinuli plátnem a pohřbili v jeskyni. Ale vás nikdo nebude pohřbívat v jeskyni a balit do plátna. Podívejte, milí přátelé, my žijeme v dobrém lidském státě, který krematorium zřizuje, ale ne přece jen tak pro nic za nic, aby se tam lidé chodili dívat jako do muzeí. Nýbrž proto, aby po všech těch starostech života tam v klidu ulehli a proměnili se v prach. Milí přátelé, mám krásnou knihu o Tibetu, například strana 38. Utrpení je zlo, které máme odstraňovat. Nebo aspoň zmírňovat. Čím dřív se člověk navrátí v prach, tím se dřív osvobodí, promění, osvítí, převtělí. Zvíře ostatně též. V zemi to trvá 20 let. V krematoriu 75 minut. Musíme přinášet oběti. Nic není v životě lidském jisté, jenom smrt. A to, že v Evropě bude nastolen šťastný řád. Šťastná Evropa a smrt jsou jediné dvě jistoty, které my lidé máme. Hej! Čeká vás práce, hodně práce. Pro národ, pro lidstvo. Nikdo nebude trpět, spasím je všecky. Všecky je spasím. Celý svět.